V jihomoravské metropoli se v tomto týdnu odehrálo utkání mezi veterány brněnské Komety a výběrem hráčů brněnské hokejové Hobbyligy. Exibiční zápas viděla zaplněná sportovní hala dětí a mládeže ve sportovní ulici. Výtěžek z utkání šel na dobročinné účely. S nápadem postavit proti sobě starou gardu a amatérské nadšence přišel ředitel Hobbyligy Karel Kopecký a bývalý hráč brněnské Komety Petr Hubáček. Slovo dalo slovo a z myšlenky se stala skutečnost. Ten první impuls byl ten, že se známe vlastně s Michalem Konečným, Pavlem Nohelem a Petěm Hubáčkem a stýkáme se a tak nějak byl tady ten nápad, že bychom mohli z těch našich vlastně 160 hráčů utvořit nějaký manšaft a zkusit skonfrontovat dovednosti vlastně tady s tím výběrem bývalých hráčů. V úterý 20. listopadu v 18 hodin se hokejová hala konečně dočkala. Exhibici zahájil slavnostním vhozením puku Jaromír Tichý alias Barin. Já mám rád sport, mám rád hokej a spoustu kluků z bývalých hokejistů Komety jsou moji kamarádi, jako Michal Konečný, že jo, Petr Hubáček, Svaťa Čihál, Pavel Noel, takže jako jsem byl rád a potěšený, že mě pozvali, abych se zúčastnil tady této akce a ještě k tomu hodil slavnostní buly. Ze stejného důvodu dorazili do Ochozu i diváci. V hale se jich sešly 200. Tak taky hraju hokej, tak co se přijel podívat. No. Baví mě hokej, já mám tady tačky. Už od začátku zápasu bylo jasné, kdo je na ledě pánem. V tomto duelu ale vůbec nešlo o vítězství. Hlavní bylo pobavit diváky a zejména pak alespoň trochu pomoci brněnskému klokánku. Tady ta akce vlastně má charitativní význam, vlastně veškeré peníze, které se vyberou, tak jsou věnovány na toho klokánka. My si toho vážíme hlavně proto, že to je morální podpora a od tak silného sportu jako je hokej a hokejisté si toho velmi vážíme a od sportovců jsme takovou podporu ještě nikdy nedostali, takže je nám to ctí a je to velkou radostí. Na dobrovolném vstupném bylo nakonec vybráno přes 4 500 korun. Malá klokáňata tak mají o hezkého Mikuláše i Ježíška postaráno. Ale zpátky na led. Vedle hokeje se na něm rozdávaly i ceny, které věnovala naše televize. Vylosovaní diváci si odnášeli třeba vstupenky do divadla, poukázky na thajskou masáž a na hlavního výherce čekalo zapůjčení osobního auta. Ti, kteří odešli s prázdnou, ale nelitovali. V zápase totiž padlo celkem 17 branek. Stará garda Komety Brno jednoznačně rozstřílela výběr BHAL 13-4. Tak je vidět, že to dřív hráli, no, to jsou bývalí profici. No. Myslím si, že je to spíš o tom potkání se a zahrání si s takovýma hráčema, než o tom skóre jako takový. Tady nejde o výsledek, že jo, tady jde o dobrou věc. První měření sil mezi výběrem brněnské hokejové Hobbyligy a bývalými hráči Komety je minulostí. A my zároveň věříme, že se z tohoto premiérového setkání stane tradice.